A nyní dovolte, abych pozval první hosty, kterými jsou Petra a Roman Vojtkovi. Petra a Roman Vojtkovi, kdyby to náhodou někdo nevěděl, jsou oba herci, mladí herci, také manželé. Vy jste tady byl naposled, že jo, před pár lety. My vždycky, když se znovu oženíte, tak vás rádi pozveme. Děkuju. Je Doufám, že jsem tu naposledy. Je to takový běžící gag tady toho pořadu. Ne, tak jsem si říkal, že si připomeneme, že už jste tu byl jenom. A vy jste ale první manželka Romana, která je tady. Takže to je... To je krásný. Ano. No, ale tak souvisí to taky s tím, že on teďko byl koronavir, tak se nám zdálo docela dobrý zvát někdy ty lidi spolu. Ono to dodávalo takový soudržnější jaksi dojem. Než lepíme ty... to tady, jo? Prosím? Lepíme to tady? Ne, lepíme, ale že to na diváka působilo tak jako trošku líp, no, ale teď už s tím budeme končit, protože... Teď budeme takový 2-3 měsíce mít pokoj, teda my 2 měsíce nevysíláme, pak bude měsíc a pak možná bude zase poplach. Ale vy jste, koukal jsem, to prožili poměrně spokojeně to období, což nejste sami. Hmm. Vám se narodil do toho syn poslední, že jo? Vy zdůrazňujete někde, že ale byl počatej před karanténou. Ano, ano, ano. Že je z lásky, ne z nudy. Přesně. Protože já myslím, že to bude silná covidová generace. Aspoň v nejbližším okolí se to jenom hemží dětma. Hmm. Já jsem ráda, on bude mít spoustu kamarádů v tom hereckém. Spoustu vrstevníků. Já jsem dítě 70. let, tam byla taky taková populační exploze. To ne, já jsem z doby, kdy nikdo děti neměl. A naši měli 5 dětí, ty to nějak přehlídli úplně. U vás to bylo nějak... Byla to taková forma protestu asi, ano, jako, ano. Ale... No dobře, ale tak vám se narodilo miminko, kdy... Byl to listopad loňského roku. No tak to už bylo docela vachlatý. Do toho vy jste dostal ten covid, že jo? Já jsem ho dostal, no. Ale a bylo to... Vy ne? Těsně. No já ne, já jsem měla asi nějakou imunitu. No, já jsem z Brna, takže... Ale ona měla těhotenskou, to vy ne. No nevím, ale držel jsem, je pravda, že to bylo teda taková šťastná náhoda, protože v té době jsme všichni byli vystavení tomu soužití spolu, takže přenos té infekce byl snadný. Ale vy jste to dostal, vy jste se nějak odstěhoval do jiného pokoje, nebo co? Ne, Petra se odstěhovala. Já jsem se odstěhovala vlastně k sestře, která bydala v centru Prahy. Aha. Vlastně doteď bydlí, takže ta mi pomohla, vyšla vstříc. Jo, a vy jste bydlel sám s infekcí. A já jsem s infekcí a se dvěma dětma bydlel v Řitce. Ale tak vy tam máte domek, tak tam je to dobrý, ne? Tam jsme tak jako izolovaní, tam je to dobrý. Pohodlný. A koukal jsem ale rád loďky, což teďko je čím dál víc Čechů, se věnuje lodím. To je možná z toho traumatu, že nejsme jaksi přímořský národ nebo co. Tak vy máte jednu loď na Slapech, ne? A druhou někde v Chorvatsku? Ne, to ne, naštěstí. Ne, tam si jenom půjčujete, ne? Tam to jakoby začalo, že někdy před 20 lety jsem poprvé přičichnul, no. K typu dovolené, že je člověk... Na vodě. Na vodě. Aha. A strašně se mi to zalíbilo. A vás to baví, Petro? No, pravdu. No, tak ze začátku... Já měl překvapený výraz. Ty tak... nerada na lodi. Ne, ze začátku musíš uznat, že jsem si zvykala. Ale potom jsem si zvykla. No, já musím říct, že já jsem byl hrozně překvapený, když jsme tu loď pořídili, což je nějakých pár let. Takže to vlastně tu první sezonu jsem zjistil, že Petra nejde do vody. Ano, protože já když nevidím na dno, tak se bojím, no. A na těch Slapech moc na dno vidět není, těch 60 metrů. A to chápu. A já dokonce ještě chci vidět břehy. Tak tam břehy vidět jsou, jo. To jo. No, tak v Česku je to docela dobrý, tady jsou vidět břehy všude, ale... No tak dobře, teď vlezete na tu loď. No a dál, teď tu na to jede. A dál to už nemůžem říct. Jak to? Kolik se to vysílá? Prosím vás, až tak je daleko? Kvůli tomu chodíte na loď? Ne, to ne, ale
tam je to, tam vlastně i ten čas plyne jakoby pro nás. Dobře, ale tak nebo... jako... Ne, ta energie té vody je úplně jiná než na Zemi, to se nedá jako asi popsat. Dobře, no ale zase to má ty limity, že jo, že třeba když prší, tak co ta... Tak se zbalíme a jedeme zpátky. No, ale jenže... máme loď, která je jakoby zastřešená. Já vím, ale stejně tak musí v kabině, v dešti, hele. My tam máme společenskou místnost a tam se vždy sejdeme. Máte společenskou místnost, prosím? A my se nenudíme v uzavřeném prostoru, takže ne. Nám to nevadí. Proto máme toho syna dalšího. Já mám pocit, že vy se hrozně vytýváte s něčím, co všichni umíme. No umíme. To bylo vtipné, když jsme byli na tom vlastně vyšetření, to tom prvním, a fakt nám řekli, že ano, opravdu jste těhotní, a ty nám to nějak vypočítávali. Tak nám to vypočítali opravdu na tu dobu před covidovou a paní doktorka říká, no mělo by to být nějak buď 9, 10 nebo 11 únor, to početí. A neplácejte do něj, ať to řekne. A já hledal v diáři, říkám 9, 10, 11 únor, to jsem byl na třídenním zájezdu s divadlem na Moravě. Ale... To se nedá prokázat přesně. Ne, prýtom, nedá. Já myslím, že právě proto. Tam je víc věcí, které se nedají prokázat, i když proti dřívějšku už hodně se toho prokázat dá. Ale vy patříte k těm moderním otcům, to už jsou střídaví otcové, což je, já myslím, že to je jako správně, i když je to těžký pro ty děti někdy, ale že to je správný, že ty děti o toho otce nepřijdou. Hele, a tohle je asi úplně na celý pořád a asi... No celý ne, když tak my to vystříháme, no. Ale ne, že si myslím, co si myslíte vy, že to je jako docela jediný možný řešení asi. No... Petřík to bylo tak, že ho měla maminka. No, já myslím, že takhle, já to jenom vidím na jakoby spokojenosti dětí. Já myslím si vždycky, že je lépe, aby děti vyrůstaly, je lépe, aby vyrůstaly ve dvou harmonických vztazích nebo domácnostech, než v jedné neharmonické, nebo ano. Tam, kde to neklape, známe to všichni, no. Že potom ty děti se v dospělosti řeknou, proč jste to dělali, a ty rodiče řeknou, kvůli nám, jo, vám to jste to... Neměli, no. Ano, to jste si mohli ušetřit, bychom ne, to máte častější. Pravdu, no, to si myslím. Ale asi možná to má každý jinak. No, ale jako, on někdo na to nadává, že to je pro ty děti hrozný a tak dále. No, ale tak všichni nadáváme, jsme Češi, na něco. No, já říkám, tak není to ideální pro ty děti na jednu stranu, na druhou stranu je to lepší, než to dítě měla jenom maminka a otec ho viděl 2 hodiny za týden. Já jsem rád, já jsem o to vždycky bojoval, máme střídavou péči, děti jsou jakoby v pořádku, s ním a vy to máte strašně... zpestřený, protože máte ty děti z prvního a pak máte svoje... My to máme hodně pestrý, hlavně Petra. No to jsem se chtěl zeptat Petry, co tomu říká. Dobrý. Ne, tak na vás je ten nápor větší? Je, protože Roman vlastně má i víc práce než já, takže často, že jsem na ty 3 děti jakoby byla teďka i sama, ale zase jsem štíhlá, tak dobrý. Má to výhody. Má to výhody, ne, ale tak je to asi trošku na začátku těžší, ne? Já si myslím, že tahle problematika se vůbec jako neřeší vlastně. Otázka 3. rodiče si myslím, že je v České republice velké tabu. Ani neexistuje skoro žádná literatura. Já jsem našla snad 2-3 knihy, které se tím jakoby zabývají. Takže to je taky, si myslím, to máte pravdu, 3. rodič vlastně. Ono se to tak jmenuje vlastně. Jo. No, je to takhle pojmenovaný. Já jsem to ani neslyšel nikdy, jo. Ale je to pravda, 3. rodič. No to je zajímavá problematika. No. A máte nějaký poznatky, které byste chtěla sdělit? Jako já sama za sebe vlastně můžu říct, že když do toho jde člověk s láskou, tak se dá všechno. No a prosím vás, teď chodí do školy, že jo, taky. No. Takže to byla ta výuka jaksi distanční. To musí být docela zábava. Ta starší je 11 let. 11, ano. Pak je Benďa, ten má 6, jenomže on chodí do školky, kde je předškolák. Ano. A taky potom oni měli online výuku. Mateřská. Ano, protože on chodí u nás... A jak se to dělá? Budeme jezdit s autíčkama. No, pozor. On už je předškolák. A když je u nás... Nepřijde paní učitelka, ahoj. Udělej. Ne, tak mě řekněte, jak to je. Já jsem to chtěl říct. Teď jsem si představil vlastně, že jste to tak možná měl s dětma. Vy. Já? No. No, já v 15. On, když je Benďa u nás, tak chodí k nám do řitecké školky. Máme na Řitce školky 2, ale ona je anglicko-francouzská. Ta školka. Když on neví, kde je, tak je mu to jedno, ne? Přesně. Takže a jak je předškola, tak musí plnit nějaké jako výukové tyhle záležitosti, aktivity. A on se musel 4x denně připojovat.
Na, jako sice, tím, ano, ano, na online. Čeština, ano, čeština. Což bylo strašný. Éďa byla připojená kontinuálně 4 hodiny denně, ale mezi tím na druhém mobilním zařízení musel Benďa v 9, v 10, 20, v 11, a teď tam měl, je to měl anglicky, pak francouzsky, pak povídání a pak nějakou práci. A tohle jsme museli korigovat a hlídat. Ta představa, že ráno. Tak děti, připojit! No. A teď se mi začnou ozývat ty cizí řeči z pokojů. No, jo. Ale pozor, oni měli třeba distančně i kroužky. No. No to jsem dělal, to... No, něco podobného. Takže Ejda měla své cvičení, takové jako něco mezi gymnastikou, tancování. No, tam, takové tancování. Takže jsme a Benny měl taky cvičení a fotbal. A fotbal dokonce... Fotbal, když jsem jako kopal do monitoru. A... Přesně tak. Čítá, vy rád muzikály, to je vaše oblíbený, že jo, což chápu. Ale vy taky hrajete. Vy jste se poznali na nějaký muzikál, na Mamma Mia nebo na čem? Mamma Mia. Mamma Mia. Já jsem hrál Petře Tatínka. Vy jste hrál Petře Tatínka, jo. To byla crazy komedie. Já jsem, ano, hrál jsem toho Pierce Brosnana, který to hraje ve filmu. Já jsem tak dlouho hledala, až jsem ho našla. No, Petra totiž hrála tehdy v Plzni a já jsem asi... Řekněte Plzeň popravdě, jak to bylo. Takže. Mě řekli pravdu. 7 měsíců potom, nebo... Já ne, 3/4 roku určitě, no. Tak vy jste nebyla nějak nadšená při prvním setkání, že jo? Říkali vám, že je nafoukanej, což se vám potvrdilo. No, říkali, no. Já vám řeknu vaši výpověď, jestli chcete. Můžu ji změnit teď? Můžu ji změnit? No ne, tak to první setkání nebyla žádná bomba. Ne, my jsme se potkali v teatru, kde se domluvali vlastně zkoušky. A ty zbyly, kdybychom se znali 100 let najednou. No takový vtíralej trošku. No, ale já jsem jako i si vážila, že je vlastně starší, takže bych si nedovolila se takhle hnedka k němu, že jo? Ne, no chápu. No a tak se vám zdálo, že ta společnost je taková otevřená. No vřela. No. Vřelí Pražáci jsou tím známí. No, tak jsem začala vlastně být taková... Být taková ostražitější. Říkala jsem si, to je drsnej teda. No. A on se mnou rozloučil. Tak pát, serunko. Až takhle? Na tohle jste to hrál, jo? Jakože takový zralej kolega, že jako, ona to je, tam je ten motiv toho ochránce. Jo, takhle. A dcerunko. No, to je taková indoktrinace podprahová. To děláme, no. Teda jsem tady měla být skoro před 6 lety. Neříkej. Že? Co děláš? To by to možná nedopadlo. Právě. Protože my jsme některé věci prokoukli. Ne, to ne, ale tak to zase je Romanův styl. No, ale pak jste se teda potkali znova. To bylo asi třeba skoro 3/4 roku potom, kdy jsme se poznali to na tom náhoda, zkoušení. A já jsem točil v Plzni jeden film. No. A ten den natáčecí tím mým úkolem bylo sedět v kabrioletu, říct mladýmu Hrušinskýmu ahoj, něco jsme si prohodili a obět celý blok. Zase na tu startovní pozici a tam zase další záběr a takhle. Já jsem takhle jezdil jsem vedle zahrádky, kde seděla Petra ještě s dalšími kolegy, které jsem taky znal, protože já jsem v Plzni hrál jedno představení, tak jsem vždycky zamával a takhle. Zase jsem objel, zamával, mě taky zamávali. Kolik koleček jste udělala? Jako vypadalo to jako stalking. Jo. Jako jezdil jsem dlouho okolo. Badny. No. A tak jste také zamával. Pak jsem si přisednul. Aha. Pak jsme tam strávili nějaký čas a vlastně pak jsme tam trávili čas, už jenom my dva, protože ti kolegové odešli. A byl to čas velice příjemný, takže když jsem příště točil další den v Plzni, tak už jsem se ozval a zase jsme trávili nějaký čas. Aha. No a teď máme toho malýho, no. A tak to je krásný, Je to krásný. Petra a Roman Vojtkovi.